Česku kvůli rychlejšímu šíření epidemie COVID-19 ubývá počet volných lůžek intenzivní péče. Aktuálně jich je podle údajů ministerstva zdravotnictví 15%. Šéf rezortu Jan Blatný řekl, že pokud se nemocnice dostanou do situace, kdy budou muset zastavit jakoukoliv jinou než intenzivní péči, musela by se přijmout drakonická opatření. Zpátku bylo k dispozici někde kolem 16-17% volné kapacity jednotek intenzivní péče nad celou zemí, ale řada krajů měla tu kapacitu pod 10%. A díky tomu, že funguje dispečing lůžkové péče, tak z těch zatížených míst můžeme transportovat pacienty do těch méně zatížených. Jsme tedy na tom hůř, než jsme na tom byli před týdnem. Ta situace se opravdu dále zhoršuje a ve chvíli, kdy se dostaneme na hranici 10%, tak bude potřeba konat nějaká zásadnější další opatření, na která se už připravujeme.